Pro moji matku. Cesta do země jednorožců. Tohle je těžší než ty kamenné hlavy, které jsme našli v Anavalu, ty profesore. Pokrč víc kolena, starý příteli. Mám v tebe důvěru. Tohle je velice zajímavé. Je to bludiště? Nějaký vzorec? Skládačka? Opravdu úžasná technologie. Opatrně, profesore. Víte, že tyhle chrámy jsou plné nástra... Profesore! Měl bys být opatrnější, Villarde. Tyhle úžasné věci jsou tisíce let staré. Jistě, profesore. Starověcí lidé byli pozoruhodní. Ano, podívejte. Tahle destička potvrzuje moji teorii o existenci fantastických tvorů ve skryté zemi. Pořád ty tvoje skryté země, že, Villarde? Ano, jednorožci, obří ptáci, minotauři, všichni ostatní. Moje děti z toho budou nadšené. Primitivní sanskrit v Bolívii? Tohle se mi líbí. Povede vás pravý charakter, spící varta, skok důvěry a zeď snů? Žádní jednorožci, Villarde. Pokud chceš dětem ukázat jednorožce, vytáhnu jeho DNA z globální genetické databáze. Tady mám poznámky. Ne, nechci ho vyrobit, Šonku. Chtěl bych ho sám najít. Profesor Šonku! Frenzo, ty! Jak jsi pohlbil? Zdravíčko slouží dobře? Mí staří přátelé, slyšel jsem ránu a napadlo mě, že to musíte být vy. Ahoj, Villarde. Víte, jak to funguje? Vy dva chodíte po světě, nacházíte věci a jste celý špinavý, zaprášený a plní vší zmumií. A já vám pak ty věci vezmu, je to snadné, jako facka. Mí věrní druhové, Luigi a Tomasína, vám ukážou, co bude následovat, eh? Bude mi ctí, pane Frenzotti. Nic nám neudělá větší radost.
500 metrů, ne 520 metrů na dno. Ten pád nepřežijeme. Musíme utéct. Je to hotový, pane Frenzoty. Nemůžeš vykrást chrám Frenzoty. Ty artefakty jsou neocenitelné. Vždyť já vím, jakou mají cenu. Koukněte, tady si někdo před spaním čte, pane Frenzoty. Ale tohle... Deník samotného profesora Šonku je neocenitelný. V porovnání s tvým výzkumem jsou Da Vinciho zápisníky jen skamenělý netopíří trus. Fuj, tajblík. Jen vynálezy na několika prvních stránkách ze mě udělají bohatého, bohatého muže. Dvojnásobně bohatého. Promiňte, že se nemůžu déle zdržet. Mám rande s dvojčaty. Slávou a bohatstvím. Ano. Opla. To jsem ale nešika. Stalaktity, štěstí je při nás. Šonku, co budeme dělat? Chrám se začíná hroutit. No, tohle ložiska uhličitanu vápenatého nás zachrání. Houpej se. Proč to děláte? Jde o geometrii. Všechno je v načasování. Křič, jako by si viděl zubatou. To nebude problém. Jak rychle dokážeš běžet, příteli? Kdo bude první? Zvládli jsme to. Milarde? A zachránil jsem i tu destičku. Čas na odlet, milí příteli. Jak já miluju krásu kradeného umění. Je totiž tak krásně zadarmo, že? Šonku, to se mi na tobě líbí. Nikdy se nevzdáváš. Pomůžu vám, profesore. Dahej a pokrč trochu kolena. To hej, Tomasino, dělej, za co ti platím. Uzavřít dohodu, profesůrku. Ty si necháš svého přítele a já si nechám tvůj deník, he? Vyhrajeme oba. Na chlup stejná situace jako tenkrát v Timbuktu. Vydrž, Milarde. Co pak mám na výběr? Naše letadlo! O 18 měsíců později. Melody, měla bys vidět, ten jejich jídelní vůz je... lahodný? Nemám hlad, ale díky. Zatím to vypadá, že je všechno v pohodě. Komu píšeš? Babičce Villardové. Víš, jak se bojí, když jedeme někam sami. I když je to jen k profesorovi Šonku. Myslíš, že nám pomůže najít tátu? Jsou nejlepší kamarádi. Pokud nám může někdo pomoct, tak on. Babička píše, hodně štěstí. A přestaň pít limonádu. Není vůbec zdravá. Už přijíždíme na nádraží. Měl bych si jít pro další.
Fajn, jsme tady. No a co teď? Někdo musí znát cestu do Šonkulova domu. Pokusíme se najít taxíka. Šonku? Profesor Šonku, říkáte? Znáte ho? Samozřejmě. Můžete nasedat. Můj manžel přijel pro mě vozem, drahouškové. Máme bezdrátový internet, různé videohry a další věci, které vás po cestě příjemně zabaví. Melody, Mo, tak rád vás vidím. Člověk si musí dávat pozor na cizince na nádraží. Jsem Roubu třetí série. Osobní asistent profesora Šonku. Moc rád vás uvidí. Pojďte, šupky dubky. Můj dopravní prostředek je tímto směrem. Můžeme vyrazit? Vynález profesora Šonku. Kvadronafta. I když je oranžová, přesto je to zelená energie. Držte se. Jsem začátečník. Jsme v cíli. Páni! Zmáčkni to tlačítko. Na Šonkově panství v bydlišti velkého profesora Šonku. Bude nadšený, že se setká s dětmi Charlesa Willarda. Pane, myslím, že jsem našel... Mé nové asistenty? Bylo na čase, Roubu. Zaveď je do laboratoře. Nestůjte s otevřenými otvory na mluvení, pokud ovšem nechcete chytit brouka. Snažíte se chytit brouka? Ty, chlapče. Mou, profesore, musíme si promluvit. Později, Mou. Tady, podrž tohle. Buď vždy ve střehu, ty, děvče. Melody. Harmonie, melodie, kakofonie, to je jedno. Podrž tohle. Teď ty, Joe, drž tu skumavku a ona nabere 10 mililitrů. Ale profesore, my... Rome, udělám to sám, Roubu. Pokud tady mají tihle noví asistenti pracovat, musí se naučit můj systém. Je to... Něco, co má něco na něčem. Je to, jednorožec? Říkal jsem Willardovi, že to dokážu. Není potřeba zbrázdit proto celý svět. Je tak překrásný. Myslíš? Možná tak na planetě Frankensteinových příšer. Mladý muži, toto je živý, dýchající jednorožec, vytažený z globální genetické databáze s použitím pouze mé paměti.
neboť se zdá, že můj deník... No, čím méně vám o tom povím, tím lépe. Newton, chovej se slušně. Kočičí způsoby jsou očividně odlišné. Přesně tak, pane. Profesore, my ale nejsme vaši noví asistenti. Musíme s vámi mluvit. Profesore Šonku, to jsem já a vy, váš soused od vedle. Přinesl jsem vám hotovou úrodu manga. Nazdárek. Přímo z mé hydroponické zahrady. To je minikoník? Nebo miminko nosorožce? Ale ne, jedanáčky, propádička. Ale ne, mango se velmi snadno potluče. Podívej se na něj, Roubu, je úžasný. Villardovi by se líbil. Věda přináší potěšení všem, pane. Mám přinést vysavač? Pane, profesore Šonku! Můžeme si promluvit, prosím? Jde o našeho otce. Počkejte chvilku. Mou? Harmony? Melody. No samozřejmě, jste Villardovi děti, báječné. Roubu, proč si mi to neřekl hned? No, pane, ono totiž... Nechám připravit limonádu, sedneme si na terasu a vy mi povíte všechno o mém drahém, předrahém příteli. Na čem teď pracuje? Ztratil se. Proto jsme vás vyhledali. Profesore Šonku, promiňte, kam budete chtít dát ta manga? Jsem na stopě něčemu opravdu úžasnému. Důkaz, živý, dýchající důkaz života. Profesor Šonku to musí vidět na vlastní oči. Je to totiž naprosto mimořádné. Tak co myslíte, že se mu nic nestalo? Táta by chtěl, abychom vás vyhledali. Profesore? Ano, Beauregarde, nastartuj tryskáč a vyklič runway. Nestůjte tady s otevřenými pusami. Nezapomínejte na brouky. Musíme najít vašeho otce. Melody, mu! Profesore Šonku! Profesore Šonku! Zdravím, profesore. Beauregarde? Všechno je víc než připraveno. Všichni na palubu. A krmte mého jednorožce. Počkej, ségro. Nastoupíme do letadla se starým bohatým bláznem, který ve volném čase vyrábí jednorožce? Fakt je to dobrý nápad. Kvůli tátovi bych projela hejnem zombí piraní na laserovém žralokovi. Tak fajn. Ale jestli tam bude laserový žralok, jdeš první. Roubu, nastav kurz nejblíže místa, odkud se Villard naposled ozval. Jasně. Almora. Míříme do Almory. Podívejme se, co nás čeká. Promiňte. A vy? Ještě jste mi neřekl, kam chcete ta moje manga. Očividně je chci v Almoře. Almora. Už je vidíš, Roubu? Jsou hned za námi. Tak brzy jsem je nečekal. Kdo je za námi? Někdo nás sleduje? Mám obchodního rivala, který rád ví, co dělám. Ze západu přichází bouře. Zamíř do ní. Přišla moje nejoblíbenější část. Honička. Do bouře za námi neletí.
Frenzoty jim nejspíš neplatí dost. Jsi připravená, drahoušku? Sledovačka je na místě. A neříkej mi, drahoušku. Omlouvám se, lásko moje. Pokud tě to utěší, pan Frenzoty by nás bez pochyby pochválil. Já nejsem tvoje láska. Roubu, zapni nouzový pohon. Všichni šlapejte! Tohle má být ten nouzový pohon? Za to je ekologický. Budu potřebovat mango. Opět si to dokázal. Výborná práce. Jedno z těch lepších přistání, viďte. Moje manga jsou potlučená. Doplň palivo a zkontroluj motory. Rozuměl jsi, Roubu? Rozkaz. Harmonii. Melody. Ty a Mou zůstaňte tady s Avim. Musím něco zařídit ve městě. Jo, dobře. Bezva. Žádný spěch, pane. Chvíli to potrvá. Bylo tam tělo? Ne, jen tohle, profesore. Jedna skupina nomádů nám to sem přinesla z hor. Je dost evidentní, že je pan Charles Willard dávno po smrti. Setkal jste se s Willardem, kapitáne? Ne, pane, neměl jsem tu příležitost. Můj drahý přítel Willard je archeolog. Přímo miluje vodítka. Je naživu, kapitáne, a já ho najdu. Podívej se na toho prcka, Melody. Chová se úplně jako klaun. A kouše, jako opice, s pořádně ostrými zoubky. S tebou není legrace, Harmony. Haha. Počkej, vrať mi to! To je vtipné, chce si s námi hrát. Ne, nechce si hrát, chce krást! Mám tě. A teď to dám hezky na internet. Nazvu to... Můj malý brácha na návštěvě Almory. Ha, už to má 6 komentářů. A tady je 7., 8. a 9. Možná se to stane hitem. Koho to zajímá? Pomoz mi najít můj přehrávač. Určitě je problém s elektrickým výkonem. Zastav, zloději! Poslyšte, pane Avi. Co pak, Roubu? Ty děti, máte na ně dohlížet a nesledovat, jak utíkají. Tamhle je! Tady dole! Povedlo se. Máme ho. Mou, nemyslím si, že je to... moc dobrý nápad. Podívej, zvědavé malé děti. Víte, co se říká. Zvědavost zabila vodního buvola. Kočku, je to zvědavost zabila kočku. Kočka a vodní buvol. Co bychom se dohadovali, že?
Rádi jsme vás, silní pánové, poznali. Půjdeme, Mou. Musíme si pospíšit. Naši rodiče začnou střílet, když mají obavy, že? Jo, to je pravda. Podívejte, tohle je jedno velké nedorozumění. Velké nedorozumění. Jen hledáme opici. Ne potíže, jen opici. Melody? Dělám na tom. Kolik si toho pamatuješ, Taekwonda? Spíš bych tomu říkal ne Taekwondo. Co se tady děje? To je soukromá záležitost. Ty jedna velká osoba. Říkají mi Markovič. Běž pryč, to se tě netýká. Ta opice mi ukradla přehrávač. Jen ho chceme dostat zpátky. Pokud je to pravda, vraťte přehrávač tomu chlapci. Varovali jsme tě. Na něj! Rozumím. Hi-ha! Mizero, moje oblíbená čepice. Bratranec Larkovič mě naučil více. Trénoval jsem na volovi. Víte, kolika ranami složíte takového vola? To se vám povedlo. Nic se vám nestalo. Jsme celí, díky. Vzali nohy na ramena. Držte se dál od mých nových přátel, jo? Ten pohyb se chci naučit. Super! Dostal za vyučenou. Díky, pane Markoviči. Božinku, jsou všichni v pořádku? Promeškal jsem všechno otřesné? A teď už je všechno skvělé. Máte meč? Jsme zpět a dali jsme nakládačku pár gaunerům. Koukej, tátovi věci. Našel jste ho? Je tady? Ještě ne, je tady. Povede vás pravý charakter Rozmarem slunce. Dokážete říct, kde je? Je tam vodítko? Je tam báseň. Ale táta není zrovna básník. Cesta kupředu do ráje, kde přebýváme. Na cestě vás povede pravý charakter Rozmarem slunce. Ani se to nerýmuje. A kde má být ten ráj? A víte, Villard je chytrý. Nechal nám spoustu vodítek. Stačí je následovat a bum, máme Villarda. Zbožňuju záhady, pane. Veďte nás. Vyrazíme na cestu hned. Ha, ha, domove, sladký domove. Už se mi po tobě stýská. Zamíříme tamhle dohor a ještě dál. Tam Villard šel a tam teď také je. Roubu, zabal mi šálu. Vysoko v horách bude sníh a mráz. Budu potřebovat rozmrazovač. Profesore Šonku, moje nohy! Vidím, vezmi je sebou. Znáš ve vesnici někoho, kdo by nám mohl dělat v horách průvodce? Ano, profesore. Mohl by to udělat Markovič. To jsem já. A tam nahoře v horách jsem byl mnohokrát. Výborně, budeme potřebovat jaky. Strýc Larkovič je známý zaříkávač jaků. Domluvím vám dobrou cenu. Jaky? Jak jednou kousl a plivl na moji sestru Aviu. A ona jde s námi? Kde pak? Perfektní. Budeme potřebovat dva jaky a rád bych vyrazil co nejdřív. Kupředu, skupino, Villard čeká. Co je to za ďábelskou hudbu?
Zapomněl jsem si dát sluchátka. Všichni hledejte kolem sebe rozmar slunce. Netuším, jak by to mohlo vypadat. Co je rozmar? To poznáme, až to uvidíme. Pane, slyším zřetelný hukot. Ano, omlouvám se. To musí být moje zažívání. Potřebuju jednu nebo tři svačinky. To já taky, ale to není žaludek. Ale ano, je. Tam putuje moje jídlo. Myslí ten hukot. Ten dělá takto. Teď buďte všichni potichu. I ten nejmenší pohyb by mohl spustit... lavinu! Utíkejte! Mou harmonii! Melody! Nehádej se, musíme padat! Melody, Mou! Těžko, věřte mi. Ani jsem nemusel nastavit rozmrazovač na plný výkon. Je, Roubu, tolik si nás vystrašil. Ještě mě neobjímejte, nebo se ošklivě popálíte. Pořád vyzařuju teplo. Podle souřadnic, které Villard udal, by měl být ten chrám přímo tady. Tady? Pak tady musí být. Starověké chrámy jen tak nezmizí, že? Mám pravdu, že jo? Prostě to nedělají. Žádný chrám. Tak to vidím já, profesore. Možná ho mimozemšťané odnesli na svou planetu, he? Postavili je přece oni, nebo ne? A co zkusit režim satelitu? Zrovna jsem se na to chystal. Rozmar slunce. Rozmar slunce. Už to mám. Co jste našel, profesore? Naše tábořiště, Harmony. Melody. Budeme tábořit na vrcholu téhle hory? Nezmrzneme, nesklouzneme? Ne. Ani ťuk. Možná tady. Nic. Tak to bude tady. Také ne. Aha, tady to je. Dnes budeme spát uvnitř, stejně jako spal Villard. Co tam uvnitř asi je? Mimozemšťané! Avi! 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 Jsem tady dole! Další schody! Roubu, mohl bys nám posvítit na ty schody? Jsem v pořádku! Potlučená je jen moje pýcha! Vidím světlo! Doufám, že jste to vy, profesore! Vítejte v Taurově chrámu, přátelé. Pánečku, tak tomu říkám tajná chodba. To je něco úžasného. Teď pojďme najít vašeho otce. Cesta kupředu do ráje, kde přebýváme.
Povede vás pravý charakter rozmarem slunce. V mlžném oblouku se třpití spící varta, která odpočívá v jednotě. Co je spící varta? Nekouše to? Něco jako stráž. Tady stráž? A co stráží? Tak dobře, v tom případě se rozdělíme a najdeme spící vartu. Taky je tady poznámka od Vilarda. Pozor na sněžné netopíry. To je dobré vědět. Všichni pozor na sněžné netopíry. A vy? Myslím, že je zrovna našel. Pomoc! Opravdový netopíři! Vydrželi! Hloupí, hloupí netopíři! Nedovolte, aby vás kousli! To řekni ji, prosím, ale rychle! Pověz Roubu, co bude k večeři? Dobrou noc, přátelé. Hezké sny. Dobrou noc všem. Dobrou noc, kamarádi. Fakt myslíš, že táta žije? Nejen, že si to myslím, Mou. Cítím to. Musí žít. Profesor by nás sem netahal, kdyby tomu taky nevěřil. Podívej se na nás. Já, ty, Markovič a vy. Profesor, který si nezapamatuje tvoje jméno a robot. Táta svěřil svůj život do rukou profesora už při tolika výpravách, že věřím tátovu úsudku. Ty už nespíš? Nemůžu spát. Kousl tě pavouk? Štěnice? Kletba starověkého chrámu? Nebo se ti zdálo o Aviho mimozemšťanech? Jen jsem myslel na tátu. Jednou jsme s Vilardem pátrali po pirátském pokladu na dně zátoky Žraločí zub. V písku jsem tam uviděl zlatý dublon z 18. století. Ale co jsem neviděl, byl 4metrový žralok tygří, který se ke mně zezadu blížil s otevřenou tlámou. Takhle! Jak jste mu unikl? Díky tvému otci. Ploval za mnou, praštil žraloka přímo do čumáku, popadl ho za hřbetní ploutev a nasměroval ho do porostu chaluch. Co bylo dál? Tvůj otec je silný. Já ho najdu. Páni. To je vycházející slunce? Rozednívá se tady brzy. Ano, právě včas. Nejspíš postavili ten chrám přímo tady, aby zachytili sluneční paprsky a... Zachytili sluneční paprsky? No jistě, Roubu, schovej se! Chci, aby ty stíny dopadaly tak, jak starověci lidé zamýšleli. Vidím stín. To je určitě naschvál, že jo? Samozřejmě, ale co to podle vás je? Dva motýly, co se perou, zatímco jedou na motorkách. A co je to teď? Opice, která mlátí do kokosu kriketovou pálkou. Nebuď hloupý, to je vodítko. Sleduj ten tvar. Já nevím, co vidíte vy, profesore? Býka. Ne, vážně, co vidíte? Má pravdu. Je to býk. Tady nalevo má ocas. Tady začíná tělo. Správně. Má tlusté tělo, které vede ke krku. A tohle vepředu jsou rohy. Ty směřují támhle. Co hledáme? Spícího muže. To je ta stráž. Táta měl pravdu. Vilard je velmi chytrý muž. Půjdeme po jeho stopách. Roubu! Mám v sobě zabudovaný budík, pane. Já vím, ale jak často můžu něco takového udělat? Dejte si vydatnou snídaní. Bude to náročný den. Už jdeme, tati. Já
Jen pojďte hezky za mnou. Do oběda bychom měli být u řeky Kampa. Ta zmínka o obědu se mi líbí. Ale co řeka? Moji rodiče nikdy nenaučili malého Aviho plavat. Žádný strach, Avi. Plavat nebudeme. Řeka bude zamrzlá. Můžeme jí přejít. Bude to jako bruslení. Jako malý Markovič jsem jezdil se strýcem Snarkovičem lovit bengálské tygry na Saharu. Páni, viděl jsi nějakého? Doufám, že ne. Na Sahaře žádní bengálští tygři nejsou. Proto jsme nikdy žádného neviděli. Můžeme přes ní přejít, stačí, když... Mohl bych jet raději na saních? Co bude, až přejdeme řeku, profesore? Podle Villardových poznámek bychom měli sejít ze stezky. Tady se pak na ní vrátíme. Měli bychom zůstat na stezce. Opravdu, Markoviči? Dobrodruh jako si ty hraje na jistotu? Ne kvůli mě, samozřejmě. To kvůli těmhle drobkům, přirozeně. Neutrpěla by vaše pověst, kdyby se jim na té výpravě něco stalo? Tak dobře, jak myslíš. Uděláme to, jak si Markovič přeje. Nastupte na sáně a vyrazíme. Opatrně. Roubu, rychlost větru, prosím. 4 uzly, pane, ze severu. Ne, ze severovýchodu. Možnost sněhových přeháněk, pokud vás to zajímá. Cesta před námi? Hladoučká jako sklo. Ty sáně nemají brzdy. Očividný nedostatek v designu. Všichni se držte tak pevně, jako by na tom závisel váš život. Nepřipomíná ti to něco, Roubu? To, jak jste s Villardem narazili na peřeje v Yosemite. Ano, a co na nás na konci čekalo? Věřím, že to byl vodopád, pane. Pořádný sešup. Pamatuješ si to. Pevně se držte. Je čas na záchranu, Roubu. Dostala mě pavučina. Střílím. Maminko, pomoc! Nepodívám se tam! Neměl jsem se dívat! Melody, tátu v telefon! Ne, je pryč! Markoviči, ty jsi ho zachránil!
malinkat. Nehýbej se, Avi. Poznámka, Roubu. Naše příští sáně potřebují brzdy. Beru na vědomí, pane. Dobrá zpráva, přátelé. Ušetřili jsme 4 dny cesty. Ale co to tady Jamu a její chlapci vidí, Bolo? Věřím, že vy lidé máte v těch svých filmech pro podobné situace nějaké to úsloví. Ruce vzhůru! Ale ty ne, Bolo. Chlapec je jen pár sněhových koulí od laviny. Víte, co tím myslím? Vítejte, vetřelci, v údolí Jamů. Já jsem Jamů. Banditi! Tobě to pálí. Tvoje údolí? Vlastně je docela hezké. Jen by tady mohlo být teplej. Zmlkněte! Vnikli jste neoprávněně na cizí území a podle zákona údolí Jamů budete ihned potrestáni. Vaše údolí nás málem zabilo. Přišli jsme o všechny naše zásoby. A já jsem zmrzlý jako preclík. Už dost těch řečiček. Můj úsudek je rychlý a konečný, jako Yettiho říhnutí. Jsem tak šlechetná, že vám dám na výběr. Můžete jít bez problémů domů. Jen mi tady nechte toho mechanického chlapíka. Myslíte moji maličkost? Ty jsi z náhradních dílů? Nejsi, myslím tam toho kovového. To jednoduše není možné. On totiž moc dobře nefunguje. Mně přijde v pořádku a můj názor je to jediné, na čem v těchto končinách záleží. Jmenuje se Roubu. Snažím se ho naučit znakovou řeč. Očividně máme před sebou dost práce. Co se snaží říct? Že mu došel olej? Ne, myslím, že se mi snaží naznačit, co bych měl udělat. Tohle. Nešetřete jeho ši. Všichni ho nem do úkrytu. Poběž mou! Zdej to, staříku. V těchto končinách platí zákony Jamů. Umíte sněhové koule? Jasně! Dobře, Jamu. Přiznávám, že jsi na mě až příliš chytrá. Samozřejmě musíme myslet na děti. Teď by se to hodilo. Tady máte! Stojí ani se nehnou. Jaký druh pistole to vlastně je? Říkám tomu šonku stříleč, je docela neškodný. Ty šipky obsahují můj vlastní vynález, noční múrium. Výtažek z rostliny, kterou jsme s vaším otcem našli na okraji Limpopa. To je to na čas uspí? Nakonec ano, ale nejdřív se budou hodně, hodně bát. Měla by to být zábava. Je čas si schrupnout. Dobrou noc. Sladoučké sny. Nevím, co jste mým chlapcům udělal, ale vím, že nejste ten typ, který by ublížil ženě. Máš naprostou pravdu, samozřejmě. Proto to nechám na mém příteli. Pardon. Zeptám se jen jednou, Jamu. Kde jsi vzala ty hodiny? Nechápu, o čem to mluvíte. Můžu jí teď praštit já? Ty hodinky, prosím. Všichni čekáme. Zajímalo by mě, jaké noční můry může mít královna horských banditů. Byl to dárek od mého Charlieho. Od Charlieho? A? Myslíte Charlesa Villarda? Ano, samozřejmě. Vy ho znáte. Je to báječný člověk, že ano? Cože? Už dost toho blá, blá, blá. Máte nějaké jídlo, Lady Banditko? Mluvím za nás za všechny, když řeknu, že teď hlad mi uvnitř v břiše hýbe hora. Ano, Charlie tudy procházel. Byl unavený z cestování, ale jinak byl v lepším stavu než srst jaků.
Byl velmi vzrušený, musel něco najít. Nějakou zeď snů. Byl to opravdu úžasný muž. Byl s námi týden, možná víc, možná míň. Čas tady nahoře plyne jinak. Ale kam měl namířeno? Nakrmili jsme ho, pověděl mi příběh o úžasných dobrodružstvích s jeho dvěma dětmi. A s vámi, profesore Šonku. Co se s tátou stalo? Jsme tady, abychom ho našli. Dal mi ty hodinky jako dárek a poté mi řekl, že se vrátí, jakmile dokončí v horách to, co musí. Kde v horách? Nakreslíš nám mapu? Něco lepšího. Za rozednění vás vezmu tam, kde mě Charlie opustil, tedy myslím nás. Podáváte zde i snídani? Ano, jídlo je výtečné. 3 hvězdičky úplně s přehledem. Ve vesnici, kde jsem se narodil, dělávala moje babička Flarkovičová k snídani báječný boršť. Dál už s vámi nepůjdeme. Hodně štěstí, profesore. Zatím, Jamu. My Willarda najdeme. Řekněte mému Charliemu, že na něho čekám. Mějte se. Děkujeme. Jasnou cestu domů. Díky za ten jačí sýr. To je to správné slovo. Cože? Táta šel přes tuhle lávku? My to dokážeme levou zadní. Kdo půjde jako první? A vy to nebude, to je jisté. Já bych měl jít. Na neznámé jsem zvyklý. Ne, já bych měl jít. Jsem menší a vážím míň. Nesmysl, nejdřív půjdu já. Pospěšte. Zatímco probíráte etiketu záchrany, já už jsem v půli cesty za tátou. Harmonii! Melody, a jsem v pohodě, ten most je... Drž se! Melody! Jsem v pohodě. Zůstaň na místě. Nějak se za tebou dostanu. Chyť se stěny, zarý prsty do ledu. Nemůžu se dívat. Dobře, tak trošku. Vidím přímo skrz tu věc. Tohle není led. Je to křišťál. Čirý křišťál. Profesore! Myslím, že jsem našla cestu ven. Musíme tudy, profesore. Ten tunel není vykopaný v tom útesu jen tak náhodou. Profesore? Musí to tady někde být. A co? Podívej, kde jsme. Kam ten most asi vede? K tajným dveřím. Vidíš, jaká je to zábava? Proto to já a tvůj otec děláme. Co to je? Co se děje? Nic. Chci, abys to udělala ty. Doprava utáhnout, doleva povolit. A je to. Pospěšte všichni, jdeme dovnitř. Pojďte.
chcete udělat? Samozřejmě se toho dotknu. Tati? Jsi tady? Odpověz nám. Ty se běž podívat tam a já půjdu tamhle. Když něco najdu, tak prostě zakřičím. Můj božínku. Jaké úžasné místo. Ti ale uměli stavět. Udayan Sutrum? Pojednání o létání. Ty znáš sanskrit? Samozřejmě. Táta nás ho naučil oba. A ano, holky ve škole si myslí, že jsem divná. Skok důvěry, létající mniši, prorazí mraky, nad zdí snů. Zeď snů! Takže tady Villard byl. To je skvělé, Melody. Podle mě to není jen knihovna. Je to hlavně laboratoř. Někdo tady vyráběl věci. Věci? To není moc vědecké. Ale tohle je. Recepty na neviditelnost, nepřemožitelnost, na nějakou antigravitační věc jménem Ngmung. Otáčej stránky a já je budu fotit. Nový deník zaplním co by dub. Tak nic. Po tátovi nikdy ani stopa. A nikde tu není žádná lednice, ani ždivíček jídla. Víš, co mi chybí, když cestuju? Hamburgery. Mně chybí pocit bezpečí u mě doma. A tyčinka s granulou? O, prosím. To jsem já. Našel jsem to. Dost zlata na vymalování celého města je všude. Ano, aktivuju GPS navigaci. Přineste sebou pytle. Velké pytle. A někoho, kdo je odnese, žádnej strach. Pokud budou problémy, mám u sebe nabitou pistoli. Jejda, to je světla. Proč je v tuhle denní dobu takové světlo? Slunce! No, konečně! Je to odražené světlo, skok důvěry, prorazí mraky, vytvořené nad zdí snů. To musí být ta zeď. Tak hurá přes ní. Neviděl někdo Markoviče? Haló, Markoviči, co to děláš? Utíkám odtud. Stane se ze mě bohatý Markovič. Bohatší než bratranec Parkovič. Markoviči, učinil jsem ohromující objev. Zjistil jsem, že jsi obyčejný vykradač chrámu. Jsem mnohem víc než to, profesor. No, ale to... Myslel jsem, že vás budu muset zastřelit, ale když jsem objevil sílu těchto bod... No samozřejmě. Ngmung. Hodně štěstí, profesore. Markoviče čeká odvoz domů. Profesore, našel jsem místnost plnou létajících bod. Tady. Skok důvěry, skok důvěry. Melody! Než půjdeš dál, potřebuješ ty boty, mladý mou. Táta je tam někde nahoře. Skok důvěry, profesore. Jako bych viděl seberoubu. Je rychlejší. To se hned uvidí. A vy? Já vím, teď všichni poletíme, mám pravdu? Moje prokletí za to, že jsem našel létající boty. Juhu! Tohle je super! Porazím tě! Haha, nikdy! Sleduj! Profesore! Je to překrásné!
jste? Tak to je ta zahrada snů. Vilárd měl pravdu. Je to zahrada zázraku. Cík! No nazdar, asi se mi spouští alergie. Podívejme se, kde přistáli. A co tady všechno je? Fascinující. To váš šonkuskop, pane. Jeho frekvence ho musí dráždit. Tady se mi to bude líbit. Je nádhera. V tomhle jsou peníze. Možná peníze. A vezměte rostliny, zvířata, všechen hmyz, hlínu ze země, prostě všechno. Poberte to, chlapci, berte, co hrdlo ráčí, a buďte opatrní. Hlupáci. Nádhera. Jedinečná nádhera. Musí být přece někde tady kolem. Slyším je. Omyl, je to bík. Dojdi, omyl, je to Minotaurus. Jejda. A vy? Už tady nechci být! Jsme v pasti? 3-1. Ten poměr se mi líbí. Připravte se, přátelé. Vilárde! Profesore, co vám tak dlouho trvalo? Jak rád tě vidím. My jsme čekali spíš Minotaura. Poslal jsem ho pryč, to se dá, když mluvíte minotaurštinou. No, měl jsem fůru času. Příště bys měl nechat těžší vodítka. Jak jsem uviděl tu vzducholoď, věděl jsem, že jste to vy. Vzducholoď? Já žádnou vzducholoď nemám. Frenzoty! To musí být Markovičův odvoz. Podváděl mě od samého začátku. Počkej, zastav. Ztratili jsme se. No vážně. Chceš kousnout? Co bude teď? Musím tátovi poděkovat, že nás naučil plavat.
Teď buď prosím potichu. Jednorožec, páni! Táta měl pravdu. Počkej, až to uvidí profesor. Cože? Nech ho! Markoviči! Stůj! Nevěřím, že jste sebou přivedl moje děti. Nepřivedl jsem je. Oni přivedli mě. Já jsem tady kvůli nedorozumění s mangy, která jsem usnědl. Tohle je to místo, Šonku, z té destičky. To je ono. Přeletěl jsem s těmi botami zeď snů. Ale narazil jsem do stromu. Zlomil jsem si ruku. A poranil jsem si i nohu. Nemohl jsem chodit. Nikde žádný doktor. Nikdo. Byl jsem tady sám. Byl jsem si jistý, že umřu. Naštěstí jsem byl blízko pomerančovníkového háje. Tak jsem začal jíst to ovoce. Byla to lahůdka. Zesílil jsem, bylo mi líp. Chtěl jsem domů za svými dětmi. Jakmile jsem nabral sílu, zbalil jsem se na cestu a vyrazil jsem dolů z hory. Ale když jsem přešel přes zeď snů, všiml jsem si něčeho hrozného. Náhle jsem se začal vytrácet. To ovoce změnilo chemii mého těla. Nemůžu odsud odejít. Musí existovat léčba, prostě musí. Raději vyhladovět, než zmizet. Vzducholoď je tímhle směrem, pojďme. Co to dělají? Vykrádají to tady. Uděláme to takhle. Zaútočíme na ně. Čík! Alergie! Věděl jsem to! Už nemusíte nic plánovat, drahouškové. Profesor se vás pokusí osvobodit. Náš plán A právě zkrachoval. Měla jsi plán B, že? Že? Ha, plán B? O, vy děti jste tak roztomilé. Markoviči, byl jsi fantastický. Byla to hračka. Napálit profesora je jako napálit malého Karloviče. Možná tohle místo pojmenuju po mně. Potomci Charlese Willarda, vítejte! Melodín deník. Jsme na správné stopě. Vzpomínáš, co jsme udělali v Tasmánii? Aby ne. Pojďme to zopakovat. Jak můžu vědět, co se stalo v Tasmánii? Velká včela! To se stalo tenkrát v Tasmánii? Roubu! Úžasné, co člověk vyrobí, když má spoustu času.
Dejte se mi trochu spát. Cože? Šonku? Tati? Luigi, Tomasino, k vzduchu lodi, odlétáme! Profesore Šonku, vždy je tak milé vás vidět. Hm? Zabijte ho. Tati! Melody! Mou! Nikdo mi nezabrání, abych byl bohatý. Bohatý, bohatý. Profesore! Oh, oh. Ne! Ne! Tati! Tati! Au! He? Ještě nikdy mě nepostřelili. Příteli. Došly mi šipky. To nesnáším. Bod pro mě? Cože? Pryč! Nech mě odejít, Šonku, a můžeš si nechat ty spratky. Jinak je oba schodím ze skály dolů. Auvaj. Co? Hojím se. Roste mi nová tkáň a rána se zaceluje. No není tohle skvělé místo? Charlie! Fantastické! Tajemství nesmrtelnosti. Myslím, že opravdovou výhrou tohoto místa je Willard, co? Odveďte mého nového přítele do vzducholodi. Opět si na své výpravě našel zajímavé věci, Šonku. A já ti je vezmu. Vezmeš je kam? Jakmile překročíš zeď snů, všechno, co máš, přestane existovat. Zmizí to z povrchu tak jako dinosauři. O, Šonku, pořád jsi stejně špatný lhář. Jak chceš, máš pravdu. Opět si pokořil ohromný intelekt profesora Šonku. O, jaká je to škoda. Až na jednu maličkost. A to jakou, profesůrku? Jistě, můžeš mít Willarda, vezmi si ho. Ale jak dlouho ti bude trvat, než odhalíš tajemství nesmrtelnosti ukryté v jeho těle? Měsíce? Nebo možná roky? Ale já jsem to všechno zapsal do mého nového deníku. Ne váš deník, profesore! Ne! Další Šonkův deník? S tajemstvím nesmrtelnosti? Ten deník je příliš mocný. Mohl by ovládnout svět. Už navždy. Mohl bych být bohatý, bohatý, bohatý! To jsou tři bohatství. Propušť mé přátele a deník je tvůj, Frenzoty. Jednoduché jako facka. Můžeš to probrat s tamtím. No! Profesore! Jsem v pořádku. Tím myslím, že nemám nic zlomeného. Honem, honem, honem! Nejdřív levou. Ne levou. Poslouchej, pro pána. Šonku, pomoz jim. S Bohem, Šonku. Řekl bych, že skóre je následující. Já jsem vítěz a ty? Poražený. Ale já mám plán. Hop! Dostaňte mě odtud, hned! Já musím vydělávat! Den první. Mou a já jsme se vydali na cestu za profesorem Šonku. Počkat. Cože? To je deník mojí dcery. Zdá se, že tentokrát tě Šonku dostal, Frenzoty. Otočte tu vzducholoď! Letíme zpátky! Musím ještě někoho zastřelit! Poleďme tudy, ptáku. Melody, ještě to s mou vydržte. Za chvíli budete v bezpečí.
Vidím, že si užíváš Frenzotyho pohostinnost. Je to lepší než ten hotel v Šanghaji. Ale ne tak dobré jako ten kemp v Efezu. Co Melody a Mo? Budou v pořádku. Roubu to zařídí. Tohle je něco, co mi jde opravdu moc dobře. Až řeknu teď, pane, tak se skloníte. Teď, pane, a vy. Zamířeno. Páni! Tohle je super. Je čas jít, drahý příteli. Ne bez mého nového přítele. Je skutečný? Našel jsi pravého jednorožce? Omluva se přijímá. Čonku, perfektní načasování. Zrovna jsem vás chtěl praštit do obličeje a vy jste tady. Luigi, běž ho praštit do obličeje. Rozkaz, pane Frenzoty. Pojď se mnou, zlato. Ale dřív praštím do obličeje tebe. Přinesl jsi pistole? A kam bych je asi schoval? Správně. V tom případě to budeme muset udělat postaru. Bude mi ctí praštit je do obličeje. Dejte do toho všechno, gauneři! Tohle vrátím majitelce. Pojďme. Bez jednorožce nikam nejdu. Doufám, že jste hned za mnou, Šonku. Suvenýr, dokud se neuvidíme příště, Frenzoty. Doufám, že jsi přímo přede mnou, Villarde. Nevíte, co to mělo znamenat? Zjistili jsme, že ten pták nereaguje moc dobře na vysoké frekvence. Řekl bych, že ho to podráždilo víc než my. Mám tě. A kdo teď chytí mě? Šonku! Už se řítím, mám tě. Myslím, že vrní. Jednorožec! A vy naši čatrtí, tohle je tvoje chvíle. Kolik lidí z tvé rodiny může říct, že chytili padajícího jednorožce? Jen já, alespoň doufám. Ještě kousek, pane, a vy. Kousíček. Perfektní. Vrátím se zpět s celou armádou a zničím tohle místo. To už jsou tři zničení. Dostaňte mě odtud! Tati? Tati! Ano, teď je to opravdu zahrada snů. Věděla jsem, že žiješ. Prostě jsem to věděla. Chtěli mi namluvit, že ne, ale já neposlouchala. Můžeme tě teď dlouho objímat? Frenzoty utekl. Už zase. Utekl s prázdnou a cestu zpátky už nenajde. Můžeme už jít domů? Dokázal jsem to? Ano. Možná nebudu bohatý, ale budu bohatý. I jen jediný z těchto tvorů má hodnotu jmění. Co?
Víte, profesore, že nemohu odejít. Molly a Mou. Ale kdy budeš moct jít domů? Jestli nejdeš ty, tak nejdu taky. Ale já na vás spoléhám, na oba dva, i na profesora. Šonku potřebuje pomoct. Jeden z vás najde lék a přivede mě domů. Líbí se mi tady, ale na příští velké dobrodružství chci vyrazit s rodinou. Odkud všichni ti tvorové pochází? Podle legendy stvořila jednorožce síla pozitivního myšlení. Takže stačí myslet na jednorožce a jeden vyskočí? Tak nějak. Negativní myšlenky vytvoří minotaura a dobré myšlenky jednorožce. Buďte dobří. Přemýšlím nad dobrým curry. Doma, tam se dobré curry vaří. Budeme muset jít. Sbohem, Mou. Sbohem, Melody. Vím, že se zase brzy uvidíme. Hodně štěstí, profesore. Spoléhám na vás. Vrátíme se, Villarde, abychom ti odtud bezpečně dostali. To vám rád věřím, drahý příteli. Ahoj, tati. Naschle, Villarde. Mám tě ráda. Mám otázku. Jak se dostaneme domů? Myslím, že na to znám odpověď. Během těch nepříjemností jsem si dovolil sestrojit dopravní prostředek ze vzducholodi pana Frenzotyho. Určitě mu to nebude vadit, i když tady bude poněkud těsno. Naschle, pane Villarde. Uvidíme se brzy. Ahoj. Šťastnou cestu. Jak to jde, Melody? Dobře. Přidáme 6 ml chloridu sodného. Mám to. Moje senzory mi říkají, že je tato várka hotová. Právě dorazily nové kontejnery, profesore. A taky jsem přinesl hydroponická rajčata z mojí zahrady. Profesore, ty ngmungy vaší výroby jsou fantastické! Ještě musím trochu zapracovat na zatáčení. S trochou štěstí a s velkou pomocí od vás dvou věřím, že zakrátko budeme moci přivést vašeho tátu zpátky domů. Při příběhu pro tento film bylo použito kreativní svobody, aby film vyhovoval současné generaci diváků. V českém znění účinkovali Zdeněk Junák, Jiří Daniel, Evelína Kaločová, Aleš Zbořil, Jiří Valůšek, Petr Dočkal, Vilém Čapek, Eva Novotná, Zdeněk Bureš, Ivana Milbachová, Vladimír Hauser, David Kaloč a další. Překlad Iveta Petrčková. Úprava Markéta Kautská, vedoucí dramaturg Lucie Mitková, zvuk Michal Zatloukal, produkce Petr Čížek, Karolína Zbořilová, šéfproducent Branislav Mitka, režie Daniel Dítě. Pro Joy Group vyrobila brněnská soukromá televize v roce 2018.